Klikni na like, dej odběr, hned. Máme návštěvu. Co ty tady děláš? Protože si přijela máma. Dobře, Rivine, tak běž. Pane učiteli, a co máte jaka za předmět? Sexuální výchovu máme, sex to ti nic neříká, mazej. Jo, i pane učiteli, co já mám namrdáno, to by ještě nemá tady načuráno. Přesně takhle nechci, abyste se chovali. Dej pozor, chlapče. Dobrý den.